Dobré odpoledne, dámy a pánové. Dovolte, abych vás tady přivítal a poděkoval vám, že jste dnešní krásný den, jeho část se rozhodli strávit tady s námi dneska na diskuzi o evropských volbách, prvních volbách pro TOP 09 do Evropského parlamentu. Dneska TOP 09 a Starostové zahajují kontaktní kampaň k evropským volbám. My když jako kandidáti, kteří tady s vámi budeme rádi diskutovat, jsme si říkali, že je to trochu brzy, tak po diskuzi jsme si vlastně uvědomili, že to tak brzy není. Není to brzy proto, protože to povědomí vůbec o tom, že se konají volby, že se konají volby do Evropského parlamentu a že je to něco, co je pro Českou republiku relevantní, u nás není zrovna velké. Právě jsme si před chvíli nahoře říkali, že zrovna včera se českým médium podařilo jednomu z nich umístit tyto volby do dubna, druhému do června, takže v průměru to byl ten květen, ale přece jenom trošku přesnosti by neuškodilo. Či není fér říkat vám, že nemáte zájem o to, že jsou volby do Evropského parlamentu, které jsou pro nás významné, protože vy jste přišli, jsou to ti, kteří nepřišli a proto TOP 09 už takto poměrně brzy zahajuje kontaktní kampaň. Takže ještě jednou, díky, že jste přišli, doufám, že se něco dozvíte, jsme velmi rádi, že s vámi můžeme diskutovat. Tu naši diskuzi dneska povede paní Štěfánka Dubková, které tímto předávám slovo. A děkuji. Děkuji. Dámy a pánové, ještě jednou dobrý den. Ano, přesně, jak říkal pan Niedermayer, i vy dnes dostanete svůj prostor a budete moci klást dotazy našim účastníkům. Dovolte, abych představila předsedu TOP 09 Karla Schwarzenberga. Dobrý den. Dopředstavím, pane předsedo, a slovo bude vaše. Klidně už si to můžete připravit. A tady úplně blízko mě, muž, který už dnes mluvil, kandidát TOP 09 a Starostů, pan Luděk Niedermayer. Vedle pan senátor Jaromír Štětina, kandidát do Europarlamentu v tuto chvíli. A z druhé strany od pana předsedy vidíte pana Jiřího Pospíšila. A pana Bořivoje Šarapatku. A ještě moment, pane předsedo, a dovolte, abych představil ještě další dva kandidáty, kteří už se nám sem nevešli, ale jsou tady blízko mě. A je to pan Marek Polach a pan Simeon Popov. V tuto chvíli předávám slovo panu předsedovi a já se ho rovnou zeptám. Pane předsedo, proč by měli lidé volit do eurovoleb právě kandidáty TOP 09? Co by je na TOP 09 mělo přitáhnout? Já bych předtím ještě zapomněl jinou otázku. Proč mají vůbec jít volit? Což je důležité. Ať se podívám na čísla, kolik % našeho obyvatelstva šlo k volbám při evropských volbách, tak je to o něco tristní. Lidi si neuvědomují, že vlastně dneska se v poslanských institucích a v parlamentu rozhoduje mnohem víc, co se týká našeho denního života, našeho hospodářství, dopravy a státní zařízení, než je to v pražském parlamentě. Lidi si neuvědomují, jak se ty váhy posunuly a o čem dneska je nutné se bavit v Bruselu. Tady existovala nedobrá tradice, že se vyslali do Evropského parlamentu poslanci, nebo také do Evropského parlamentu, politici českí,
ty jim stranám nevyhovovaly, a aby měli nějaký čestný odchod a nestěžovali se, tak se poslali do Bursa do Štrasburku. To by takový folklor, ostatně nebyl to jenom u nás v Čechách, byl to v jiných evropských zemích. Teď už pomalu i ostatní státy vypozorovali, že jak důležitý je Evropský parlament a v nastávající legislativní periodě bude zase o stupeň důležitější. Tudíž jsme si rozhodli opravdu tam poslat lidi, kteří jsou na slovo vzatý a o kterých vím, že ve svém oboru jsou prvotřední. Samozřejmě v popředí taky Bruselu jsou naše hospodářské zájmy a tam bych opravdu neviděl nikoho lepšího než pana Niedermayera, který se těmito otázky dlouho zabývá. Byl velmi vážený člen rady naší národní banky, bych je často citoval a o němž vím, že se tam opravdu vyzná. Pan bývalý ministr spravedlnosti z Prosvíše byl člověk, který měl konečně odvahu se dát do práce a nový občanský zákoník uvedl, prosadil a uvedl, a který ve všech právnických kruzích je samozřejmě někdy zpochybován, ale taky uznáván, je to někdo, který věci dá do pohybu. Takové lidi potřebujeme Bruselu, aby nás zastupovali. A když se podívám na dění na Ukrajině a vůbec na východ od nás, tak je nutné, aby v Evropském parlamentě byli lidi, kteří znají Rusko nejenom z knížek nebo z novinových článků, nebož opravdu Rusko zažili po dlouhá léta a znají to důkladně. A tady je samozřejmě pan senátor Štětina prvotřední odborník. Od nikoho jsem se tolik nepoučil, co je v pozadí vývoje na Kavkaze, Ukrajině a jinde v Rusku, jak od něho, který to zná po dlouhá desetiletí. A samozřejmě taky bude i nadále v centru naší pozornosti v Evropě, ale tak v českých zemích životní prostředí. A tady zase je pan Šápatka výborný. Tak jsme se opravdu snažili nalézt lidi a nabídnout, kteří odpovídají potřebám naší doby. Myslím, že byť vidím u ostatních politických stran taky velmi vážené kandidáty, kteří jsou zajisté dobří lidé. Nicméně myslím, v té kompletnosti je nabídka TOP 09 nejlepší. Tak proto bych všechny požádal, aby se zaprvé zamysleli nad tím a sebe a své okolí přesvědčili, aby šli k volbám. Aby to nebyl tak vidný výsledek jako naposled, kde opravdu jsme zaostávali, a za druhé, aby se podívali na naše kandidáty a prověřili si, o čem jsem přesvědčen, že nemáme lepší kandidátní disciplinu v České republice. Děkuju mnohokrát. Ostatně jsem opravdu hluboce dojat nad každým, který při tomto krásným jarním dne nevyrazil do zeleně, nebož přišel do Tyršáku. Musím říct plno obdivu. Lidi volit právě konkrétně vás do europarlamentu. Jmenovitě. Poprosím prvního pana Niedermayera, jestli by potom jsme mohli skákat pan Štětina, pan Pospíšil, pan Šrapatka. Já bych opakoval hodně z toho, co řekl pan předseda. Především bych chtěl říct, že myslím si, že o málo věcech, které jsou pro nás naším naprostým bytostným zájmem, u nás existují tak zkreslené, zavádějící a často mystifikující informace jako o tom, co se děje v Evropě a jaký to má význam pro nás. Naše budoucnost, a ukazuje se, že nejenom ekonomická, politická, ale bezpečnosti prostě souvisí s tím, co se děje v Evropě, co se děje v Evropské unii. A
Já bych tady mohl klidně dát hodinovou přednášku na téma té ekonomie, ale to už by bylo, myslím si, v tomto krásném dni naprosto neúnosné. Ambice moje a taky mých spolukandidátů je nejenom dobře pracovat v Bruselu a ve Štrasburku, ale také se snažit kultivovat českou diskuzi a vnímání toho, co se v České republice o Evropě říká, jaké informace zde existují, jak jsou ty informace vnímány a tak dále. Myslím si, že to je velmi podstatná dimenze té mojí nebo respektive naší kandidatury a to je konec konců ten důvod, proč jsem se také rozhodl, že budu kandidovat do Evropského parlamentu. Co se týká mě osobně a mě pozice, tak ta situace je velmi podobná jako s mými spolukandidáty, s kterými tady dneska sedíme, s tím, že já musím omluvit pana Polčáka, který na poslední chvíli ochořel. To jsou všichni lidé, podle mého názoru, kteří prezentují značnou míru kompetence. Když si uvědomíte, jak funguje Evropský parlament, více než 70 poslanců, mezi nimi 21 poslanců zvolených za Českou republiku, velmi organizovaný, sofistikovaný systém, fungující podle frakcí, žádné poslanecké iniciativy typu něco, co by mělo být zadarmo, bude zadarmo, nebo něco, co by mělo být zadarmo, nebude zadarmo, to se tam prostě neděje. Je to velmi odborná, profesionální práce, ve které na jejímž konci by díky jednání Evropského parlamentu a Evropské rady měla být kvalitní legislativa, která Evropu postrčí kupředu, popostrčí ekonomiku, její společnost a všechny ty ostatní dimenze. Myslím si, že kvalitně fungovat v tady tomto je možné pouze tehdy, když člověk disponuje určitou kompetencí. Určitou kompetencí třeba jenom pro malou, poměrně úzkou, ale významnou část. Takhle je ta naše kandidátka postavena a já jsem velmi rád, že tam můžu prezentovat tu ekonomickou nohu, protože myslím si, že ty následující léta budou stále ještě, možná bohužel, možná bohudík o ekonomice a bude tam docela hodně práce. Takže pokud dostanu důvěru voličů, tak to je to, co jim nabízím a doufám, že by to bylo ku prospěchu nejenom České republiky a celé Evropy, protože konec konců ty dvě věci jsou sebou nesmírně pevně spojeny. Děkujeme, pane Niedermayere. Teď prosím, proč by měli lidé volit právě Jaromíra Štětinu? Proč by měli lidé volit mě a proč by měli volit Topku? Protože jsme nejlepší. A vás, pane Štětino, vás by mě zajímalo vaši osobu? Já jsem pro vás teď slyšel, kvase. Já jsem řekl, že jsme nejlepší. No, já jsem to řekl předtím. Já jsem to hluboce přesvědčen, že máme nejlepší kandidátní listinu a velmi nespokojně tvrdím, že mě pohled na politické strany na českém jevišti přesvědčují o tom, že Topka je přes všechny chyby, přes všechny slabiny, přece jenom ta nejlepší strana. Štětinovi, pane Štětino, proč by si měli lidé vybrat právě vás, když půjdou k těm volbám? Co vy jim jako europoslanec případný můžete přinést? Vy se mě už vlastně ptáte, co bych tam chtěl dělat v tom Evropském parlamentu. No já vidím Evropský parlament jako dvousložkovou organizaci. Ta dvousložková organizace se stává ze starých a z nových členů Evropské unie. A já vidím na vlastní oči velmi, velmi jasně, že ta zkušenost, kterou mají nové státy, země bývalého sovětského bloku, není akceptována těmi starými státy. A já si myslím, že my potřebujeme tu naši historickou zkušenost do toho Evropského parlamentu vnášet. A když se nám to nepodaří, tak to bude dopadat tak mizerně se zahraniční politikou Evropského parlamentu, jako to dopadlo nyní s Ukrajinou. Tak to si beru jako svůj úkol. Tak to je hezké, děkujeme. Prosím, pan Pospíšil. Tak dobré odpoledne, dámy a pánové. Pro mě to samozřejmě obtížná otázka. Ono to je obtížná otázka pro každého politika. A paní redaktorka to ví, když se má politik sám chválit, tak je to vždycky těžké, protože najít tu míru vyváženosti je mimořádně obtížné. Když se chválí moc, tak lidi říkají, on kecá a je sebestředný. A když se chválí málo, je skromný, tak si ty lidi řeknou, no tak to není důvod ho volit. Takže to je velmi těžké na to odpovědět. Já nejprve na úvod musím říci,
protože jsem takový jako meteorit trošku přistál na té kandidátce, že si moc vážím toho, že mě pan předseda Schwarzenberg a pan místopředseda Kalousek oslovili poté, co jsem se rozhodl odejít z ODS a víceméně se stáhnout z vrcholné politiky a starat se hlavně o muzeum Kampa a nadat si Jana a Medy Mládkových, což je to krásná budova tady 150 metrů odtud a třeba až odtud půjdete, tak stihnete ještě báječnou výstavu Josefa Šímy, která tam nyní je. Taková malá reklama, jsem si dovolil malou reklamu. Ale když jsem dostal jaksi takovou nabídku a vzhledem tomu, jak si Karla Schwarzenberga vážím, tak jsem o tom fakt vážně přemýšlel, jestli tedy jít do evropských voleb nebo ne, ve chvíli, kdy jsem krátce předtím odešel z jiné strany. A nakonec jsem se rozhodl tedy, že jako nezávislý kandidát tuto nabídku přijmu a že pokud budu zvolen, budu se profilovat ve své odbornosti, kterou dělám celou dobu v politice. A to je otázka, řekněme, práva, justice a také trochu otázka vysokého školství, protože možná víte, že jsem byl děkanem Plzeňské právnické fakulty a také trochu o tom vysokém školství vím. A obě ta témata jsou strašně důležitá. Když jsme připravovali české předsednictví jako vláda Mirka Topolánka, kde jsme s panem předsedou seděli, tak jsme i v oblasti justice připravili celou řadu věcí, které mají pomoci a oni už pomáhají v lepší spolupráci mezi soudy, v sjednocování některých právních úprav, jako je třeba dědické právo, rodinné právo a také v lepším stíhání osob, které spáchají trestný čin na jednom území evropského státu a pak utečou do jiného státu. A vytváření jednotného justičního prostoru já považuji za důležité téma a vždycky jsem to hájil, protože si myslím, že pokud právo má být efektivní, pak nemůže jeho účinnost končit na hranicích národních států. Pak v rámci Evropy je nutná tato provázanost a větší spolupráce. A to je oblast, kde bych se chtěl angažovat a pokud vás to bude zajímat, pak v debatě to případně rozvinu. A k tomu vysokému školství mi dovolte jednu větu. Jako bývalý vysokoškolský kantor, byť jsem tedy byl na nejnižší úrovni, nemusel srovnávat s profesory a lidmi, kteří opravdu jsou pravými akademiky, ale jako člověk, který se v tom prostředí také pohyboval, tak si strašně uvědomuji, jak pro ty studenty je mimořádně důležité získávat zahraniční zkušenosti na jiných vysokých školách. Jako děkan jsem měl možnost sledovat tu proměnu studenta, který ukončil třeba čtvrtý ročník na právnické fakultě, pak na rok odjel a za rok se vrátil do Francie, Velké Británie a tak dále. A vždycky jsem koukal, jak obrovskou jakoby sociální a osobní proměnu ten člověk udělal. Nejen, že znal za ten rok něco víc a uměl ten jazyk, ale i z hlediska vyspělosti a vnímání světa. Ty studenti se strašně v dobrém změnili. A já to považuji za strašně důležité a určitě pokud náhodou budu zvolen, budu patřit k těm poslancům, kteří budou tvrdit, že peníze určené na Erasmus a na jiné programy, na řekněme vzájemné pobyty studentů a mobilitu studentů v rámci Evropy jsou strašně důležité a nemají se snižovat, ale podle mého názoru naopak se mají zvyšovat, protože investice do vzdělání je konzervativní hodnota a já ji vždycky podporoval. Děkujeme, pane Pospíšile. Pane Šarapatka, prosím. Děkuji. Je to slyšet? Tady tento mikrofon funguje lépe. Děkuji za slovo. Já nebudu zdůvodňovat, proč by měli voliči dát hlas Topce, to už tady bylo řečeno. Tak k sobě, já pracuji v oblasti životního prostředí a jsem rád, že v rámci toho evropského prostoru nebereme pouze ty hospodářské věci, ale oni ty hranice nejsou znát ani v tom životním prostředí, takže já bych rád zastupoval v Evropském parlamentu ty otázky spíše environmentální, ale ty úzce souvisejí i s tím hospodářstvím, třeba energetická koncepce, nebo bychom mohli zmínit i další typy v takových nadnárodních materiálů. Takže to je jeden okruh problému. Další okruh by se týkal toho vzdělávání a výzkumu. Jak již tady pan doktor Pospíšil o tom hovořil, já působím jako profesor na Univerzitě Palackého, takže už již řadu let se zabývám těmito mezinárodními otázkami ve vzdělávání. Zastupoval jsem Českou republiku ku příkladu v 5. a 7. rámcovém programu Evropské unie, který se týkal vědy a výzkumu. V současnosti se rozjíždí program Horizon 2020, kde bude nutná také spolupráce jednotlivých zemí. Byl zmíněn program Erasmus, v rámci kterého studenti vyjíždějí na zahraniční pracoviště a opravdu je to hodně pozvánější.
zvedne, o čemž už tady bylo také hovořeno. Takže já bych tu svoji roli viděl tady v těch environmentálních otázkách ve vědě a výzkumu. Prostě to, co profesionálně vykonávám. Děkujeme, pane Šarapatko. Dámy a pánové, teď přichází prostor pro vaše dotazy. Prosím, dostanete mikrofon, vydržte. Dobrý den, slyšíme se? Slyšíme. Moje jméno je Martin Churavý a já bych se hrozně rád zeptal pana Luďka Niedermayera, protože ho znám relativně ze všech nejméně, co by budoucích politiků nebo našich zastupitelů v Evropském parlamentu, jestli má v rámci Evropy, potažmo světové politiky, nějakého svého oblíbeného ideálního politika, kterého považuje za vzor, a popřípadě, jestli by dokázal identifikovat některé následování hodné atributy, které by takový politik měl splňovat. Děkuju vám mnohokrát. To je asi otázka, na kterou bych měl být připraven, ale připraven na ní pochopitelně nejsem, protože já stále ještě mám takovou iluzi, že politik je v podstatě, nebo člověk, který vstoupí do politiky, nemusí být profesionálním politikem, může si udržovat nějakou míru odbornosti a jenom se pro nějakou dobu rozhodnout, že bude se snažit působit ve prospěch veřejnosti. Čili z tohohle hlediska jsem o tom nepřemýšlel, i když nic jiného mi asi nezbývá, než o tom přemýšlet začít. Já si uvědomuji, že jakkoliv na čele naší kandidátky jsem s hrůzou zjistil, že už jsem nejstarší, tak vlastně ta moje generace, jsem narozený v roce 66, už je taková generace, která to nemá tak úplně snadné. Čili když jsem vtrhla ruská vojska, tak mě byly nějaké dva, tři roky. Když probíhá ta tvrdá normalizace, tak jsem začal chodit do první třídy. Promoval jsem v roce 89 po aspoň v některých místech už přece jenom takovém doznívání toho opravdu ošklivého normalizačního období. Čiže já jsem vlastně prožíval pak intenzivně až tu naši historii po tom roce 89. Ale já se nedívám na ty dějiny z pohledu těch lidí, ale spíš z pohledu těch činů. A tam mně připadá, že si člověk nemusí vzít vzory, jenom si může uvědomit, co se té naší zemi v té době, kterou si já tedy bohužel už nepamatuji, stalo a jaké to má pro nás lekce. A právě myslím si, že to, co se děje na Ukrajině a ta vlažná reakce uvnitř naší republiky mě tak trochu děsí. Jinak, co je velmi zajímavé, a to je na detailně opět spíš ekonomickou přednášku, protože to, čím jsem se opravdu v minulosti zajímal, je zajímavé, jak máme krátkou paměť a jak málo si uvědomujeme, že se ten svět mění. Například nyní v případě Evropy všichni mluví o německé ekonomice, o Merkelové a o tom, jak se Německu velmi dobře daří. Je paradoxní, že ty kořeny zřejmě té německé prosperity zasadila tedy sociálně demokratická vláda těmi svými harcovými reformami pracovního trhu. A je zajímavé si uvědomit, že nějakými 10-15 nemocným mužem Evropy nebyla Itálie a Francie, ale bylo Německo. Ty věci se totiž mění poměrně rychle a někdy stačí relativně málo dobře udělaných opatřeních, ne takových, o kterých se pak píšou historické knihy, ale takových prostě běžného kvalitního politického nebo politicko-ekonomického managementu a ty země se změní. Kdybych to chtěl dokumentovat, já jsem vlastně strávil v evropských institucích nějakých možná 6-8 let, já jsem byl členem jednoho z výborů pod úrovní Evropské rady, už předtím, než jsme vstoupili do Evropské unie, protože nás tam tehdy přizvali jako pozorovatele. A co byla pro mě hrozně zajímavá zkušenost, bylo, když Slováci provádějí ty takzvané Miklošovy reformy, jak na tom fóru těch evropských zemí a těch těžkých vah, toho Německa, Francie, Itálie, Španělska, Británie, v okamžiku, kdy začal mluvit náměstek ministra financí Slovenska, tak všichni mlčeli a poslouchali. To byla docela fascinující zkušenost. Čili asi bude trvat dlouho a možná se to nestane nikdy, než bych se stal politikem, který by vysypal, tak jako pan předseda, pět různých světových politiků a proč je obdivuji, ale já mám velký respekt tomu, když někdo udělá něco, co sice není v těch učebnicích, ale co může ten život v té zemi opravdu změnit výrazně k lepšímu, ku prospěch všech. Jste uspokojen? Jo, to je. Prosím, další dotaz. Prosím.
Dobrý den, já se jmenuji Ladislav Herián. Chtěl bych se zeptat pana senátora Štětiny. V čem vidíte to nepochopení těch starých států Evropské unie z hlediska, nebo to nepochopení těch prostě mladších států vzhledem k Ukrajině a jak byste si představoval, pokud by to pochopení bylo dostatečné, jak byste si představoval adekvátní reakci na to, co se děje na Ukrajině? Děkuji za otázku. Já jsem členem parlamentního shromáždění Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě. To je jeden z takových těch evropských parlamentů a právě tento sdružuje více než 60 zemí. Několikrát za rok zasedáme a tam jezdím. A vím, že jsme si tam už vytvořili jakousi zvláštní skupinu představitelů parlamentu Litvy, Lotyšska, Estonska, Polska, Gruzie, je tam jeden Němec, je tam pár Švédů. A my se snažíme těm starým zemím prostě říkat, že postupují špatně. Že postupují špatně už z principu od dob čečenské války, kterou neodsoudili. Postupují špatně od okupace Abcházie, kterou neodsoudili. Od okupace Jižní Osetie. A můžeme k tomu nakonec teďka přiřadit i Krym. A to je prostě potřeba říkat, že s jídlem roste chuť, my jsme to zažili. A kdo by to měl říkat jiný a iniciovat jakési tvrdé sankce vůči Putinovi, než země, která prožila v jednom století dvě okupace jako my, nacistickou a sovětskou. Čili v té neustálé diskuzi s nimi, když to můžeme dělat na půdě parlamentního shromáždění OBSE, tak to určitě dokážeme dělat i v Evropském parlamentu. Děkujeme, pane Štětino. Prosím. Pardon, Jan Dušek, já bych jenom navázal takový dotaz na pana Štětinu. Ve světle těch událostí na Ukrajině, jestli se domnívá, že budoucnost toho středoevropského regionu leží v Polsku. Ta otázka směřuje, nebo vyplývá z toho, co jsem si nedávno přečil v médiích, převážně v Respektu a potom v knížce od pana George Freemana Příštích 100 let, kde teda on tam nastínuje, že Polsko bude hlavním hráčem, vlastně jakoby bariérou vůči rozpínavosti v Rusku. A jestli teda na půdě Evropského parlamentu byste prosazoval politiku, která by právě spolupráci v rámci Vyšegrádské čtyřky nebo pětky a Polska podporoval. Prosím, pane Štětino. Pokud si pamatuju, tak 28. února v Budapešti bylo zasedání ministrů zahraničních věcí Vyšehradské čtyřky a tam bylo přijato docela ostré usnesení, ostřejší než bylo usnesení samotného Evropského parlamentu. Myslím si, že Polsko má takovou historickou zkušenost, dobrý den, pane primátore, že má takovou historickou zkušenost, kterou nemůže ztratit. Má své účty samozřejmě se Sovětským svazem a to se z lidské duše nevyradíruje. A ta současná politika pana Sikorského je obdivuhodná, on se projevuje jako velmi silný politik. Například v tom, že on byl jeden z prvních, který přijel na Majdan, který podpořil Ukrajinu, navzdory tomu, že všichni tvrdí, že ty zlí benderovci vyvražďovali Poláky. Sikorský mu to nevadí. Sikorský vidí to, co se bude dít do budoucnosti a nevidí ta stará nebezpečí, ale vidí ta nebezpečí, která nastávají, jestli vám to takhle stačí. Ještě možná, že bych dodal, že to není vlastně jediná struktura, která by mohla zaujímat výrazné stanovisko v rámci Evropy, ale v každém případě by se měla držet ta politika, kterou začal ještě pan Schwarzenberg vlastně ze Švédama, když vymysleli východní partnerství. To východní partnerství a podpora těch zemí východního partnerství prostě nesmí zemřít. A kdo by to měl víc podporovat, než země, která to vymyslela? Děkuju. Děkujeme. Dovolte teď, jenom bych mezi námi přivítala primátora hlavního města Praha, pana Tomáše Hudečka. On nechce přivítat, ale já ho stejně přivítám.
a dalšího kandidáta TOP 09 do Europarlamentu, pana Tomáše Černína. Tak prosím, dámy a pánové, další dotaz. Prosím, dáma v bílých. Dobrý den. Já se jmenuji Ludmila Štvanová a mám dotaz na pana doktora Pospíšila. Pracuji ve školství už nějakou dobu a vy jste tady mluvil především o vysokém školství a o jeho zrcadlení nebo obráceně, o zrcadlení Evropské unie u nás. Já bych byla ráda, kdyby se ta vaše aktivita přesunula i na ostatní, primární a sekundární školství. Konkrétně mluvím o, řekněme, prostupnosti jednotlivých škol a školských systémů, zejména ve střední Evropě. A pak mě eminentně zajímá váš názor na Boloňskou úmluvu. Děkuju. Tak děkuji pěkně. Já se furt vnímám jako justiční odborník, jo? Abych si tady nehrál na nějakého odborníka na školství, no to jsou myslím jiní experti, ale já jsem to tady chtěl zmínit a pan profesor to doplnil, že to školství a obecně vzdělání je klíčová konzervativní hodnota. A pokud se podíváte do našeho volebního programu, který je k dispozici na stránkách, tak tam vidíte, že tomu věnujeme výraznou pozornost. Na druhou stranu je třeba říci, že školství primárně je součástí národních politik jednotlivých států a že princip subsidiarity, který ctíme, jasně říká, že primárně má být tato politika stejně jako kulturní realizována na školské, na té národní úrovni. Takže já děkuji za ten váš podnět. Určitě je možné ze strany Evropského parlamentu v této věci si být iniciativní, bavit se, řekněme, o kvalitě jednotlivých školských soustav. Na druhou stranu možná řeknu věc, kterou třeba nebudete souhlasit. Nemyslím si, že je třeba vytvářet nějakou jednotnou školskou politiku a posouvat to. Máme to stejně výborně. Posouvat to na tu nadnárodní úroveň. Ta třeba, protože v momentu justice a školství jako je témata, tak v té oblasti justice, tam si myslím, že ta přidaná hodnota větší provázanosti je mnohem větší, než třeba při těch, řekněme, jednotlivých národních školských soustavách. Jo. Přiznám se, že k té umluvě, kterou jste zmiňovala, možná poprosím o tom pana profesora, který je to větší expert než já. Já jsem tak se trošku zabýval otázkou boloňského procesu, který s tím, co vy říkáte, také souvisí, ale jinak než ve vzájemném uznávání, souvisí spíše s strukturou vysokoškolského vzdělání a s mnohem větším rozdělením vysokoškolského studia na bakalářské a řekněme magisterské jiné typy. To považuji za dobré. A obecně k tomu vašemu dotazu konstatuji, že si myslím, že vedle větší mobility vysokoškolských studentů, princip vzájemného uznávání vysokoškolských diplomů a vysokoškolského, řekněme, obecně studia je jedno z klíčových témat, kde by ta Evropská unie do budoucna mohla sehrát svoji roli. A možná můžu, pane profesore, vás poprosit? Pokusím se to doplnit. Asi vám šlo o to, aby ty programy byly více prostupné a uznávaly se v kredity, což na některých oborech funguje vcelku dobře, že ti studenti vyjíždějí do zahraničí, přivezou nějaké známky nebo kredity, jsou jim uznány, ale existují obory, kde si to dovolit zatím nemohou a tam vznikají problémy, že ten student musí kupříkladu přerušit studium, přerušit ročník, čím se mu to studium natahuje. Takže tady jde o to sjednotit více s těmi zahraničními univerzitami a provázat ty obory tak, aby byly uznatelné, ale jinak uznávání těch oborů se podle mě děje. Teď jsme naposledy na univerzitě uznávali nějaké diplomy lidem třeba z Afriky, kteří studovali v západní Evropě a budou studovat doktorské studium u nás na univerzitě a ten proces běží. Neříkám, že na všech oborech, ale tam je to nutné dotáhnout. Jestli k tomu ještě dovolím jenom jednu větu, ono to je právě obor od oboru.
opět říkám, je velký problém třeba ve vzájemném uznávání vysokoškolského právnického studia, kde ty studenti se primárně učí národní právo. A celou dobu jsme se jako vláda potýkali například s problémem studentů, kteří vystudovali v Čechách různé vysokoškolské právnické vzdělávání akreditované na Slovensku. To znamená, že to vzácí slovenské vysokoškolské vzdělání, a pak tyto studenti chtěli být českými advokáty a tak dále. Jo. Takže jenom na jednom příkladu ukazuje, jak je to složité a samozřejmě ta provázanost je nutná, to vzájemné uznávání je nutné, ale nemůže být na úkor kvality, aby to nevedlo pak k tomu, že budete tady například mít advokáta, který nebude svou odborností splňovat standard, který od něj očekáváme. Jo. Já bych to ještě doplnil, je to důležité vycestovávání pro ty studenty jak bakalářských, magisterských oborů, ale zejména vidím ten význam u doktorských studijních programů, kdy ti studenti mohou v vozovkách načichnout k vědě, která se dělá někde jinde a přinést celou řadu informací. Ku příkladu u nás na fakultě je to povinné pro studenty, že musí na 3 měsíce vycestovat doktorandi a opravdu to ten přínos má potom. Já se jmenuji Jana Navrátilová a měla bych následující dotaz. Když jsme vstupovali do Evropské unie, tenkrát byla u vlády sociální demokracie, vzpomen premiér Špidla, že jo, dělali všechno pro to, abychom tam vstoupili co nejrychleji a tím taková ta vyjednávání, dejme tomu v oblasti zemědělství, pokulhávala. Oni chtěli jenom hlavně vstoupit, aby oni byli u toho. A dnes zemědělci třeba poukazují na to, že větší dotace mají například Poláci, ale my nikoliv. Takže by mě zajímalo, jestli ještě vůbec v této oblasti je možné něco udělat a jestli by to vyšlo. Za dotaz, kdo odpoví? Zemědělství. Vidím pana Šarapatku, přírodovědce. Pan Grmajer taky odpoví. Je to trošku od věcí, ale pokusím se. V podstatě v té dotační politice existují určité pilíře, kde v každém případě od těch přímých plateb se to bude posouvat směrem k těm environmentálním platbám, platbám za krajinu a tam jde o to najít nejvhodnější opatření, která by pomohla jak té krajině, tak i těm zemědělcům, což my někdy z těch přírodovědných kruhů kritizujeme, jak jsou nasměrovány ty dotace, třeba agroenvironmentální opatření, takže to si myslím, že by mělo tam doznat určité změny, ale těch peněz, zejména na ten druhý pilíř, je stále dost a záleží na tom, jak to nastavíme a jak využijeme ty dotace, aby to bylo ve prospěch jak těch zemědělců, tak té krajiny. To možná ještě doplnil, já tam mám pocit, že přihlášku do Evropské unie podával jeden takový český politik, který se jmenuje Václav Klaus, a ten proces byl velmi dlouhý a byl velmi prostě komplikovaný a to jednání o těch přechodných období, to asi nebyla jako triviální záležitost. Některé země si tam vyjednali něco víc než my, některé něco míň. Já jsem to tehdy trochu sledoval tak z dálky a z bezpečí technokratické práce v centrální bance a musím říct, že podle toho, co jsem viděl, tak česká státní správa měla velký problém si vlastně určit, co by chtěla. Takže to vzniklo tak trochu metodou pokusu a omylu a je možné, že některé jiné země se v tom zorientovaly lépe a vybojovaly o něco více. Proto máme ten problém na Ostravsku, kdy my jsme tam opravdu zainvestovali do té ekologie, ale zafouká vítr a máme to tam z přeshraniční čáry. Ale to už je pryč, protože tyhle věci doznívají, ta nerovnováha v tom zemědělství, ta existuje teda daná tím, že je to jedna z těch dražších politik, či já mám pocit, že tam dostáváme méně s tím, že v něčem, co by bylo v zásadě proti soutěžním právům a výjimkům, můžeme ty platby dorovnávat. Ale těmi přechodnými období to neskončilo. Teďka vlastně jde o to, abychom byli schopni zastávat kompetentní pozice při vzniku každé jiné další legislativy. A pokud nebudeme schopni si správně říct, co potřebujeme Evropa, tak se velmi těžko vytvářejí ty české pozice. V minulých letech k tomu docela často
docházelo, že ideologie hodně determinovala ty naše postoje, které se v některých případech, například fiskálního paktu a tak dostávaly v skutku na okraj to spektra názorů v Evropské unii, například v příkrém kontrastu vůči Polákům, o kterých tady byla řeč, kteří si ty své politické pozice velmi hlídají i z hlediska, aby měli velký vliv na to, jak se Evropa dále vyvíjí. Čiže já myslím, že to, co bylo předtím, to bylo opravdu komplikované a něco jsme vyhráli, něco jsme prohráli, ale teďka jde opravdu spíš o ten pohled do budoucna, pokud v té kompetenci a v tom našem odideologizovaném praktickém, pragmatickém vnímání té Evropy trošku nepokročíme, tak stále z toho procesu, který probíhá v Evropě, který je obrovský v náš prospěch, nevytěžíme tolik, kolik bychom mohli. Prosím, další dotaz. Nemá nikdo v tuto chvíli? Já jen tam, pán vzadu. Pán v brýlích. Já se k tomu neměl, takže dobré odpoledne. Moje jméno je Petr Duka. Já bych se možná pana Niedermayera, který k té otázce bude mít asi nejblíž. Evropská unie vznikla na, řekněme, historické bázi Evropského hospodářského společenství. Takže bych se chtěl zeptat, jestli si nemyslíte, že by se měla možná vrátit zpátky ke kořenům, že by měla trošku víc začít upřednostňovat ekonomická pravidla nad politickými zájmy a snažit se chovat jako řádný hospodář. Jestli už ta politika, trošku ta ekonomická pravidla, která vlastně byla původně jakoby na začátku, úplně nepřeválcovala. Děkuji. To je dobrá otázka. Myslím si, že i další panelisté na to rádi budou odpovídat. Osobně bych teďka se necítil tak bezpečně, jak se cítím, kdyby Evropská unie byla jakási zóna volného obchodu a ruská vojska by byla ochotna postupovat každý rok nějakých 500 kilometrů směrem na západ. Takže já jsem rád, že Evropská unie je něco víc a možná, že do letoška to znělo jako fráze, že díky procesu evropské integrace tady dlouho nebyla žádná seriózní na tom našem prostoru válka a mám pocit, že teďka už to zní trochu méně jako fráze. Takže já jsem rád, že tomu takhle je a myslím si, že zjednodušovat ten pohled, omezovat ten pohled na Evropskou unii jakožto na ekonomickou zónu je poměrně komplikovaný. Když se nad tím zamyslíte z ekonomického postoje, myslím si, že jedna z chyb v české politice byla určité vnímání, že volný obchod v Evropě, ten společný trh, což je ta obrovská devíza Evropy, mimochodem evropský trh je větší svým rozsahem než hrubě domácí produkt Spojených států. To je prostě obrovská masa velmi bohatých lidí, tuším 7% populace z 20% HDP, kteří vzájemně obchodují, vytvářejí si vzájemně poptávku. To je prostě strašlivě důležitá věc a ta naše představa byla, že to je výhodné pro všechny. To není pravda, ten přístup na ten velký trh je výhodný disproporčně pro ty malé, tak trochu na úkor těch velkých, kteří by si bez těch malých pomohli, ale ti malí by si bez těch velkých nepomohli. Čiže je také dobře si uvědomit, že taková ta myšlenka, tak shodněme se na volném pohybu zboží, na celní unii a na těch věcech a všechno ostatní odbourejme, ta by velmi těžko našla podporu, protože každá země v té unii za tou unii vidí něco trošku jiného. Čili já si myslím, že je samozřejmě dobře na té ekonomice pracovat, protože je to konec konců to, co ovlivňuje naši prosperitu. Ta prosperita ovlivňuje minimálně krátkodobě to, jak lidi vnímají společnost, jak také vnímají elity a tak dále, ale byla by podle mě podstatná chyba to tam služovat. A druhá věc je, ta Evropa má určitou pověst, že neustále něco reguluje, že neustále vytváří nové regulace, nesmyslné regulace zahnutých banánů a tak dále, ale uvědomme si, že celá řada věcí, pokud má ten společný trh fungovat, tak prostě vyžaduje regulace. Ne regulace, 27 regulací na národní úrovni, ale jednu regulaci na úrovni celého toho trhu. A proto možná často z té Evropské unie vypadají věci, o kterých si říkáme v rámci subsidiarity, proč to není na úrovni jednotlivých
jednotlivého státu, ale jsou to věci, které opravdu usnadňují fungování toho společného trhu a zvyšují jeho efektivitu. Čili možná, že i tam je ten paradox, protože to prohlubování toho společného trhu automaticky neznamená méně aktivní v úvozovkách Brusel. Ale možná, že k té politické dimenzi nejspíš pan Štětina se vyjádří. Já samozřejmě také jsem pro to, aby se politická dimenze Evropské unie nesnižovala. Myslím, že to byla paní Merkelová, která řekla zaplať pambu, že máme Evropskou unii, kdybychom ji neměli, tak my Němci s Francouzem jsme se už dávno vyřezali. A fakt je ten, že už tady máme 70 let nebo kolik mír. Já jsem se nedávno díval do učebnice dějepisu svého vnuka a zjistil jsem, že žádní naši předkové až do dob pravoce Čecha tak dlouhý mír neměli. A myslím si, že to je také zásluha Evropské unie. Děkuji. Prosím. Mikrofon. Mám na pana Niedermayera otázku, zdali by byl pro zvýšení zbrojního rozpočtu. To je opět, myslím, spíše otázka na pana Šetinu, ale já mám takový pocit, že ten problém toho takzvaného freeridingu, to znamená, že něco máte a moc pro to neděláte, je něco, co je nejenom nám vlastní. Nám je to trochu vlastní z pohledu té Evropské unie, kdy my předpokládáme, že od Boha nebo od někoho jiného máme nárok na těch řádově 70 miliard korun ročně těch kohezních fondů, ale když bychom měli cokoliv pro tu Evropu udělat, tak to nám úplně nevoní. A mám pocit, že Evropa tak trochu jako má tady tu pozici vůči NATO. Tuším, že americký zbrojní rozpočet je řádově, možná dokonce ještě víc než dvojnásobný v poměru k průměrnému evropskému zbrojnímu rozpočtu. A mám pocit, že právě to, co se děje na východ od nás, je takový budíček, který říká, že bychom se nad tímhle měli zamyslet. To neznamená podle mě, že automaticky by se do kapitol měly nalít nějaké nové desítky nebo desítky miliard. Pochopitelně, že každá koruna, která je vynaložena neefektivně na něco, co není potřeba, je stejně špatná, když je v rozpočtu obraném, jako když je v rozpočtu jakémkoliv jiném, ale mám pocit, že si musíme uvědomit, v jaké jsme situaci, že možná těch posledních 10-15 let, když jsme se dívali na to dění v Evropě a na ten náš vztah k Rusku, že jsme žili v nějaké iluzi, která se teďka ukázala, že je iluzí, a to bychom podle mě neměli jenom tak zapomenout. A to nic nemění na tom, že každý výdaj toho státu musí být opravdu efektivní, a myslím si, že na začátku není to rozhodnutí, kolik tam dáme miliard, ale co potřebujeme pro to, abychom v této oblasti byli silnější. Pan Štětina doplní, prosím. Nejlépe by vám na tuto otázku odpověděl muž velmi kvalifikovaný, a to je pan Luboš Dobrovský, který byl jednak velvyslancem v Rusku a druhak byl ministrem národní obrany. A on to byl, kdo poměrně nedávno, myslím asi před 14 dny, velmi razantně požadoval zvýšení našeho vojenského rozpočtu. Jinak já mám pocit, že ta dohodnutá mez v rámci NATO je minimálně 2% HDP, většina evropských zemí to nedodržuje a mám pocit, že ta naše odchylka není v řádu jedné desetiny, ale podstatně, podstatně větší. Prosím. Když jste se začali bavit tady o té ekonomice, tak já jsem zrovna měla na vás takovou otázku, abyste mě podpořili v mém mínění, je to slyšet přesto? Ano, jste velmi dobře slyšet. V mém mínění, že nejsme v Evropské unii kvůli dotacím, protože takhle to vlastně mezi lidmi vypadá, že stále kritizujeme, že někdo dostal víc než my, že bychom měli tam a tam zatlačit. Já si myslím, že jsme v Evropské unii a od začátku to tak bylo pro úplně něco jiného. A to, že něco dostáváme, nebude věčně. My se dostaneme na tu úroveň, kdy nebudeme dostávat nic a budeme dávat. Co potom budou lidi říkat? Vystoupíme z unie? Já jsem chtěla vás poprosit. Já myslím, že to je taky, je to tady nejenom, abyste vy nám řekli, co vy tam, ale abychom my vám řekli, co si představujeme. Já myslím, že byste především měli zamítnout jakýkoliv náznak epísmentu, že aby se něco nestalo, nějaký válečný konflikt, že darujeme to území, jako se nám to stalo v 38. roce nám, tak to jednak. A potom, když budou mírové doby, abychom se snažili především té Evropě taky my něco dát, iniciativně, nejenom žebrat.
A mám teda jeden námět, který nosím v hlavě už 20 let. My jsme vlastně na vrcholu Evropy, myslím, co se týká povodí. Kdybychom si dali jediný úkol, aby z našeho území šly čisté vody, protože všechny řeky odtékají od nás, tak by to byl úplně úžasný úkol a jistě by nám všichni poděkovali. To byla spíše taková zajímavá poznámka, přesto chce se k tomuto někdo vyjádřit. Já vím, já na ně koukám očkem. To by bylo asi také na dlouhou přednášku, tak určitě s tím lze souhlasit, že jsme pramená oblast a že tu vodu bychom si měli tady podržet, protože jednu chvíli diskutujeme o povodních, potom zase o suchu, takže ty klimatické extrémy tady jsou, takže určitě musíme pečovat o zadržení vody v krajině a o uchování i té její kvality, na což je celá řada programů, ale to by bylo na dlouhou diskuzi a s paní si o tom rád potom promluvím. Že to nemůže být, ta Evropská unie nemůže být o tom, že si lidé přeposílají peníze, protože to by vedlo naprosto nezbytně k vyhrocování konfliktu mezi těmi, kteří posílají peníze a kteří je dostávají. Dáváme si mnohem víc, je to ta bezpečnost, je to to, že jsme v Evropě podstatní, ale hlavně uvědomme si, co to dělá s těmi našimi životy. Teďka už si asi těžko dovedeme představit, jak to fungovalo před nějakými 20-30 lety. Mladá generace si nedovede představit, že nemá možnost nejenom cestovat, ale také studovat v zahraničí, že sem jezdí lidi, že ta společnost je otevřená. A konec konců z toho ekonomického hlediska mnohem větší přínos než těch dotací, které, jak jste správně řekla, jsou dočasné, je v tom, že vzájemně spolu obchodujeme a vzájemně využíváme svých komparativních výhod. Čiže je to o něčem úplně jiné, ta kohezní politika je něco taková třešnička na dortu, která je mimochodem docela pragmatická, protože ta říká, že když pomůžeme těm slabším, aby se rychleji dostali z toho svého problému, tak pomůžeme vlastně sami sobě a ono to tak docela funguje, na to existuje celá řada studií. Ale dáma, která se dotazovala, řekla jednu věc, kterou tedy slýchám i já, kdy lidé říkají, ano, tak teď peníze dostáváme, ale co bude, až je přestaneme dostávat a budeme muset začít my něco platit, co bude potom? Je to takový dotaz z lidu, ale dotaz nusný. Tak zatím to vypadá, že jsme docela vzdáleni od toho, abychom zbohatli do té míry, že bychom byli plátci, ale tam je hodně důležité si uvědomit tu dimenzi. Ten evropský rozpočet, který země financují, má velikost 1% HDP, abstraktní ošklivá veličina a důležité si uvědomit, že národní rozpočty mají velikost v průměru 35% HDP. Ten evropský rozpočet je proti tomu takhle malinký. Je to 1/35 řádově národního rozpočtu. Čili ten Brusel přerozděluje poměrně malé množství peněz. Z toho největší díl jde na kohezi, tuším o něco menší díl jde na zemědělskou politiku. Pak jsou tam nějaké další politiky, zahraniční, podpora dalších regionů a tak dále. A pak je tam opravdu velmi, velmi malá část na administraci. Takže i kdyby se stalo, že my bychom třeba více podporovali ten bruselský rozpočet, tak si uvědomme, jaké jsou to částky. 1% HDP je zhruba necelých 40 miliard korun, které i kdybychom nebyli kohezní zemí, tak nemalou část to dostáváme přímo, ale pro nás jako pro malou otevřenou ekonomiku založenou na obchodu je ten největší benefit v tom, že můžeme obchodovat nejenom bez cel, ale hlavně se stále klesajícími administrativními překážkami, malými transakčními bariérami a tak dále. Bez toho, bez ohledu na to, kolik miliard bychom dostávali tím či oným kanálem, bychom byli tak trošku banánová republika bez banánů, čili buďme rádi, že to takhle funguje. Nedívíme se na tom perspektivou těch miliard, i když do okolností je pravda, že v tom prvním kohezním období, pokud můj kamarád Petr Zahradník má pravdu, tak jsme byli země, která dostala nejvíce peněz na hlavu ze všech zemí Evropské unie, trochu překvapivě. Prosím, pán a potom vy. Milan Vyskočil, dobré odpoledne. Já bych se rád zeptal pana doktora Jiřího Pospíšila, protože vy jste v České republice známý jako bývalý ministr spravedlnosti, jako tvůrce nového občanského zákoníku, především ale také jako bojovník proti korupci. Rád bych se vás tedy zeptal,
Zda již máte představu, nebo zda vidíte nějaký prostor, jak v tomto boji v Evropském parlamentu, nebo jako případný europoslanec pokračovat. Děkuji. Ne? Jo, už to funguje, už to svítilo předtím. Dříve svítí, než funguje, dobrý. Tak to je samozřejmě zajímavý dotaz a je to i možná reakce na tu debatu, jestli Evropská unie má být pouze prostorem pro volný pohyb služeb zboží osob, to znamená má přinášet pouze ekonomické výhody jednotlivým členům, nebo zda má být pouze výměnou dotací. Cítím tady, že všichni vnímáme tu vyšší hodnotu té Evropské unie i v jiných oblastech, když jenom řekněme v ekonomických nebo v dotačních. A už jsem to říkal na úvod, je to právě i ta oblast práva. A v oblasti boje proti korupci a obecně organizovanému zločinu Evropská unie může sehrávat velmi významnou roli a čeká nás v příštím volebním období, myslím tím obdobím Evropského parlamentu, celá řada iniciativ, které se toto tématu dotýkají a musí tam být náš hlas silně slyšet. To znamená, musíme být konstruktivní tomu návrhu v rovině, mít svůj jasný názor a ten prosazovat, ne to a priori odmítat, ale také ne to servilně přijímat. Uvedu příklady věcí, které nás čekají. Povede se debata o evropském prokurátorovi, což si myslím, že je zajímavé téma, ale pokud by taková instituce měla vzniknout, pak to nesmí být úřad pro úřad, ale musí být zjevné, že to pomůže v boji proti organizovanému zločinu a proti hospodářské kriminalitě, která zkrátka nezná hranice národních států. A pokud nebudeme v této úrovni spolupracovat, pak nemůžeme bojovat efektivně proti závažné formě hospodářské trestné činnosti, protože zkrátka dobře, peníze se posunou za hranice státu a ta policie, to zastupitelství toho národního státu už tam v tom zahraničí ingerovat nemůže. Čeká nás debata o směrnici o praní proti špinavých peněz. Ta debata už začala za tohoto parlamentu, byla myslím před 3 týdny přerušena s tím, že bude na novém parlamentu, zda dále bude pokračovat a s tím souvisí otázka transparentnosti vlastnických vztahů akciových společností, to znamená, jak mají být akcionáři rozkryti. Víte, že i u nás permanentně silné politické téma anonymní akciové společnosti, neanonymní ukrývání peněz někde na ostrovech, v Tichomoří a tak dále. Ale není to problém jenom České republiky, je to opravdu evropský problém a ve společném postupu můžeme v této věci dosáhnout velkého efektu. Takže ano, jsou témata, kde se jasně můžeme profilovat, jako řekněme nositelé, nechci říct protikorupčního étosu, ale jako nositelé zajímavých myšlenek, jak docílit toho, abychom ten jednotný právní evropský prostor dále posunovali a efektivněji bojovali proti závažným formám hospodářské a korupční trestné činnosti, která nezná hranice národních států. A dovolte mi ještě tam tomu jednu poznámku, a to je ta hodnotová rovina. Jak když jsem byl minister spravedlnosti, tak jsem vždycky hodně dbal o to, aby české justiční špičky komunikovaly s Evropou, aby se učili od západní Evropy, aby viděli, jak to právo na západě funguje. A mimo jiné i proto, když jsem vybíral nejvyšší státní zástupce po Renatě Vesecké, tak jsem prosazoval Pavla Zemana, protože to byl jeden z mála českých státních zástupců, který seděl dlouhou dobu v Bruselu a obecně v Eurojustu, protože nemá sídlo jenom v Bruselu, a který opravdu ví, jak funguje standardní, řekněme, evropské státní zastupitelství do prokuratora a má ty evropské zkušenosti. A myslím si, s odstupem doby se ukazuje, že to byla dobrá volba, mohu teď trošku pyšně říci, protože jeho zkušenosti z toho, jak to funguje na západě, se zkrátka dneska pozitivně promítají do té soustavy. A zatím aspoň já tomu Pavlovi Zemanovi nemám, co bych vytknul. Takže vidíte, že jenom i v té rovině spolupráce české justice a západoevropské justice, když použijí ten termín, je to jaksi důležitý prvek a my se zkrátka máme co učit na západě, abychom lépe stíhali trestnou činnost a měli kvalitní právní stát. Takže jsem jenom příkladmo, vy jste to otázku položil hodně obecně, jenom příkladmo odpověděl, ale jsou a budou témata konkrétního charakteru, kde musí být jasná česká pozice, která nemůže být a priori proti, musí být pozitivní, ale asi na druhou stranu se nesmíme bát říci, ano, tady si myslíme, že třeba ten generální prokurátor má mít takovou a takovou pozici, aby to nebyl třeba jenom úřad pro úřad, který bude stát zbytečné peníze. Další dotaz. Pane Štětino, doplníte? Ano, prosím, vydržte, pane Štětino, doplníte. Já bych chtěl říci, že Evropská unie je také součást velkého euroatlantického civilizačního celku a je ohrožována různými nebezpečími.
Mezi ně patří například růst různých extrémních hnutí, jako je nacismus, komunismus, radikální islamismus. A proti tomu se Evropská unie musí nějakým způsobem bránit, musí vypracovat systémy garancí bezpečnosti jednotlivých svých členů. A proto já si myslím a jsem podpůrcem myšlenky, že Evropská unie by měla dříve nebo později začít budovat svoje vlastní ozbrojené síly, aby nemuseli velmoci, jako třeba Spojené státy, suplovat ten nedostatek, který Evropská unie má. Aby nemusela ta Amerika za tu Evropu stále tahat kaštany z ohně, jako to už dlouhou historii dělá. Takže Evropa se musí bránit, je to bezpečnostní problém. Děkuji, prosím. Já jsem Pavel Asenov, dobrý den. Já bych chtěl... Mějte si to blíž k tomu. Zrovna jsem chtěl vás mluvit, že to, co jste říkala, nebyla jen poznámka, ale byl to apel na to, aby vy jako politici, kteří se pravděpodobně do Evropské unie dostanete, nebo respektive i strana TOP 09, udělala daleko víc pro to, aby ta Evropská unie byla lépe vnímána tou českou veřejností, tím českým voličem. Prostě aby nestála na pokraji a nebylo to něco jako debaty o tom, jestli má fungovat Senát a sněmovna. To si myslím, že je strašně důležitý, protože potom ta podpora ze zdola umožňuje daleko víc udělat v té Evropské unii. Jsem rád, že jste to tady zmínil. Já jsem to na začátku neřekl, měl jsem říct, když jsem zvažoval o tom, jestli půjdu kandidovat do Evropského parlamentu za TOP 09, tak ten hlavní důvod, proč jsem se nakonec rozhodl, byl v tom, že si myslím, že TOPka je tady jednoznačně profilovaná jako strana, která je skutku evropská, která si neuvědomí tu evropskost v okamžiku, když se pohnou ruská vojska, anebo když bojujeme o více kohezních peněz. A to si myslím, že je jako strašně důležité. A já bych nemohl, dostal jsem řadu nabídek, kandidovat za někoho, kdo by byl takový jako buď to hurá Evropana, nebo Evropan, když se mu to hodí jeden týden a druhý nehodí. Či já v tomhle opravdu TOPce věřím, myslím si, že tohle se může dále uvnitř podporovat a jedna z těch mých ambicí, a někteří z vás možná ví, že v minulosti jsem to dělal přes různé psaní do médií, je právě opravdu ty věci se snažit říkat tak, jak jsou a říkat ne s nějakými růžovými brýlemi. Já často říkám, že nejlepší lék pro můj nezměrný eurooptimismus je každoměsíční výlet do Bruselu, kdy jako člověk o část toho optimismu vždycky přijde. Nicméně ty věci opravdu docela dobře fungují, jsou pro nás strašně důležité a myslím si, že to, co tady chybí, je to porozumění. Když se díváte na ty evropské průzkumy Eurobarometru, tak zjistíte, že v řadě věcí, třeba životní prostředí a tak dále, naši lidi mají úplně identické evropské názory. Když se dostanete k otázkám evropské integrace a třeba eura a takových, tak zjistí, že ty naše názory jsou v skutku extrémní a když se díváte na ten celkový obrázek, tak nezbývá než si klást otázku, jak se tady toto stalo. To má asi víc příčin, ale já si myslím, že se to začne měnit, ale ta změna může být rychlejší nebo pomalejší. Já bych rád přispěl k tomu, aby byla rychlejší. Děkuji. Já mám pocit, možná, že to je jenom můj pocit, ale zdá se mi, že politici u nás mají prostě chyba je, že tyhle ty věci se strašně málo komunikují. My tady máme hezký letáček o tom, co se Evropská unie udělala, ale přesto se mi zdá, že udělala to hodně moc. Evropská unie je pro Česko velmi důležitá struktura. Velcí si sami pomůžou, jak říkal pan Niedermayer, malí z toho můžou jenom profitovat, ale zdá se mi, že v médiích a vůbec to, co se v té Evropské udělá a je plusem pro Českou republiku, je strašně málo komunikovaný na veřejnosti. A to si myslím, že je veliká chyba. Jo, jestli máte nějakou představu, jak tohle zlepšit, jakoby prakticky, já věřím tomu, co pan Niedermayer říkal, to se mi líbí, ale opravdu dát tomu nějakou šťávu prostě, aby to bylo prostě permanentně, denně v novinách, aby jsme nejenom chodili okolo budov, kde stojí, že z evropských fondů bylo tohle opravený, ale prostě dát tomu opravdu nějaký důraz. Děkuji. Evropské unii nebo tomu, co tam dělají naši zástupci, nějakou větší publicitu než ta, která je teď. A já musím říct, že třeba za sebe souhlasím s vámi, ano, má to malou publicitu. Spíš nějaké věci typu, že pan Ransdorf si odpíchnul, když šel do parlamentu, obešel to a pak šel domů, pokud si vzpomínáte, na ten trapas olbřímých rozměrů přímo, tak to
lidé vidí, ale víc moc se o tom, co tam dělají europoslanci, nedozvíme. Pane Pospíšile. Vás to nějak trápí, ten mikrofon? Tak musí nažhavit, co to asi, já to už nebudu vypínat. To, co říkáte, je strašně důležitá věc. Jo. Já když jsem dostal tu nabídku a pak začal o tom vážně uvažovat, tak to byl taky jeden z důvodů, kde jsem cítil, že jako člověk, který rád komunikuje se svými voliči ve svém volebním okrsku v Plzni a tak dále, tak je to téma, kde se dá toho strašně udělat. Jo. Protože přesně tohle já tady cítím, že lidé vnímají Evropskou unii jenom skrze to, že tam jako někdo nějak jel a někde se špatně podepsal a má z toho velký peníze a nepracuje tam. A je to také možná o tom, že tam většinou politické strany, a nechci nikoho dotknout teďko, posílali spíše politiky, kteří jakoby buď už byli zasloužilí a šli tam jako na důchod, anebo se v rámci vnitrostranického boje to vyřešilo, že někdo došel do Bruselu a tak dále. Jo. A proto mě lákalo to, když mi řekl Karel Schwarzenberg, hele, my to nechceme dělat jako stranickou zasloužilou kandidátku, ale byl by tam vedle tebe Niedermayer. No. Dobře, tak já si myslím, že to opravdu je strašně důležité a není to o té volební kampani. Je to o tom, že tam budeme zvoleni, tak ten europoslanec má minimálně jeden týden v měsíci na práci ve své národní zemi, ve svém státě. A to já si myslím, že musíme využívat k tomu, že budeme jezdit po školách, po domovech důchodců, mezi občany a vysvětlovat je právě ty výhody, o kterých se tady bavíme. A to musím říct jako mé zkušenosti z mého volebního okrsku, když jsem na takové hospodě se bavil Evropské unii, všichni byli proti. Takže to si nějak proberete. Vy to vysvětlíte, a myslím, že to je pozitiva, protože dneska to mají musí na hranici, když mám to takovou rošmandou, kterou tam a jinak, tak to pohodlně to pochopíte, že to je to před pohodu, už jako hůnko. A myslím si, bylo to plný kolegové, třeba trošku zkušené, jsou to lidi, kteří nerežují odbornost, pane Štětino, prosím. No, k panu Pospíšilovi. Já, když jsem kandidoval podruhé do Senátu, tak jsem v tom svém programu měl závazek, že budu se svými voliči a s občany komunikovat na sociálních sítích. Já to dodržuju to do důsledku, že někdy bývám ze Senátu rychlejší než pan Horák, náš Štětkař, který tady někdy je, a považuji to za hezké informační vítězství. A myslím si, že ty sociální sítě můžou tomu pomoci a měla by být naše povinnost na nich pracovat na tom Facebooku, poněvadž ten dneska má už možná větší vliv než tištěná média. Možná ještě k tomu dodat trochu osobní zkušenost. Já jsem vlastně teďka spočítal, že už jsem šestým rokem aktivně píšící téměř novinář do Respektu a Hospodářských novin, z čehož dobrá polovina byla o Evropě. Teďka tedy jsem se z takového polo důvěryhodného analytika stal zcela nedůvěryhodným politikem, takže budu spíše asi blogovat, ale když jsem o tom hodně přemýšlel, fakt jsem za ty o tom přemýšlel, tak oni jsou objektivní důvody, proč se ta myšlenka, to evropanství špatně prodává. První je v tom, že velká část těch benefitů, těch přínosů je, jak se říká, skonzumovaná. My nemůžeme každý den připomínat těm lidem, že jezdí volně přes hranice, těm, kteří používají euro, že to euro v zásadě je jako výborná věc, to, že tady nebyla válka, nemůžeme každé pondělí říct hurá, nebyla tady dlouho válka. Či hodně těch přínosů už je skonzumovaných a některé ty obtíže, které dřív či později museli přijít, se projevují. To je první věc. Druhá věc, která by nemusela být, je něco, čemu já říkám pohádky o hodné vládě a zlém Bruselu. To není české specifikum, pohádka o hodné Strakově akademii a zlém Bruselu. To je všude po Evropě. Třeba v té ekonomické oblasti to je notoricky známé, jak přijede premiér se dohadovat s Evropskou komisí nebo DG ECFIN a říká, no my víme, bychom měli udělat tohle, ale pro nás je to politicky nepřijatelné, nemohli byste nám to uložit.
A on pak přijede domů a říká, no teda víte, já bych to fakt nechtěl, ale ten zlý Brusel mi to přikázal. A pochopíte, ono to není jako v 99% případů, ale když to ten politik chvilku v některých případech takhle hraje, tak je velmi těžké zase v jiných případech to hrát, takže je to vlastně dobře, buďme rádi, že ten Brusel máme. Čelit se tomu podle mě dá tím, co říkal pan Štětina a pan Pospíšil, to znamená co nejvíce informací srozumitelných, protože ten Brusel je obludně složitý, každá ta regulace je obludně složitá. Pokud se to neřekne v nějakých lidských termínech, které jsou pochopitelné pro ty novináře, tak nepřipadá v úvahu, že to nenapíšou. Pokud to nenapíšou, tak to nikdo nepřečte. Či jediná ta snaha je fakt informovat kvalitně, některé věci opakovat do aleluja, snažit se to dělat nějakou srozumitelnou formou a myslím, co chci za sebe být jako hodně trpělivý. Protože my jsme se opravdu v některých těch evropských pozicích dostali na samý extrém toho evropského spektra někde z Brity. Já si myslím, že to kyvadlo už určitě dál nepůjde, ono se bude vracet, ale bude to nějakou dobu trvat. Čili pokud bych se kolegové dostali do parlamentu, tak nepochybně to nevidíme jako nějaký odlet do Bruselu a pokud možno zapomenutí na Českou republiku, ale naopak, já bych v tom Bruselu chtěl strávit co nejméně času a v Štrasburku, co bude nutné, protože ta představa, že jako jeden ze 776 poslanců, tam člověk obrátí ten svět, samozřejmě je tam třeba pracovat a ještě skoro významnější vidím to, co jako jeden z těch 21 by člověk mohl udělat tady v Čechách. Dámy a pánové, pokud v tuto chvíli už nejsou žádné dotazy, tak dovolte, abychom vás pozvali na neformálnější setkání, než je toto. Teď od 17 hodin si můžete tady s našimi lídry popovídat oko v oko ve Vinohradském parlamentu, restauraci, pivnici, která je u náměstí Míru na rohu, je to Korunní 1. Našli jsme si i mapičku, pan Štětina mi ukázal to na mapičce, je to na kraji náměstí Míru a Korunní ulice, asi mnozí z vás znáte. Tak prosím, pokud máte chuť strávit dnešní podvečer a pan předseda vás pozve sám. No to tady nevyhuje. Funguje to, pane předsedo, bylo to slyšet. Funguje to, jak jste foukal. Dobře. Tak vidíte, dokonce v neděli jsme pilní a jdeme do parlamentu. Do Vinohradského parlamentu, protože to je hospoda. Tak, ale to je jenom vedlejší poznámky. Vy jste mezi tím vyspovídali naše kandidáty. Doufám, že vás přesvědčili, že jsme opravdu měli šťastnou volbu. Ale teď víme taky, že to bude 2 měsíce typický česká volební kampaň. Nevím, který pomluvy se proti každému kandidátu naleznou. V tom jsme opravdu mistři světa. Tedy já jsem jenom vděčný, že žádný svatý u nás kandiduje. Panči, i toho bychom dovedli úplně strhat. Takže, ale nevěřte všemu, co se píše, obzvláště ne v českých novinách. No, nesmíte zapomenout, je to divná situace, když ty největší deníky této republiky jsou v rukách šéfa a majitele jedné strany. To je takový velmi podařená konstrukce, která je taky pro naši republiku typická. Ale nechme těchto poznámek. Já bych vás přál ještě opravdu hezký den, abyste si užili taky jara letos a pomozte nám, je-li možné, abychom opravdu s našimi kandidáty uspěli. Děkuji mnohokrát, že jste přišli. Boty s panem předsedou na pivu.